Z pohádky Podivuhodná dobrodružství trpaslíka Feriny čte autor Ondřej Havelka. Část 8. Ferina se stává hradním pánem. Po večeři se král postavil a pronesl přípitek. Potom se zadíval na Ferinu a říká: za to, že jsi zachránil nejjasnější princeznu, mou milovanou dceru, dávám ti, Ferino, za odměnu hrad Frichtein, v jehož okolí rostou ty nejlepší borůvky, které, jak jsem slyšel, tolik miluješ. Budeš-li chtít, moji stavitelé tvou chaloupku pod smrkem rozeberou a znovu ji postaví v lesní komnatě na tvém hradě. Myslím, že v lesích kolem hradu se bude líbit i tvým přátelům, Veverce a Divočákovi. Ferina se zasnil. Představuje si obrovské fialové borůvky v nedozírných borůvčích a všechny jenom pro něho. Najednou do Feriny drkne hrom: tak řekni něco. Ach, ano, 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 zakoktal se Ferina. Netoužil jsem se stát hradním pánem, ale každý trpaslík slyšel, že borůvky z Frichtejna jsou opravdu nejlepší. Proto vám děkuji, pane králi, a pro ty borůvky váš štědrý dar přijímám. Všichni zatleskali a radovali se spolu s Ferinou. Mám jedinou podmínku, říká ještě král. Musíte mě chodit často navštěvovat, protože od nynějška jste mými nejlepšími přáteli. Budu pro vás posílat královská nosítka. Na zítří se Ferina s přáteli nechali na nosítkách odnést na svůj nový hrad, který ihned obydleli. Z Feriny se stal vyhlášený hradní pán, který se s takovou péčí stará o svá borůvčí, že tam rostou ještě lepší borůvky než předtím. Veverka bydlí na hradě s Ferinou a stará se o velký dubový les, kde má lahodné žaludy, které tak ráda louská. Divočák Hrom se nejraději zdržuje pod hradem, kde si nikým nerušen drbe hřbet o hradní skálu. A kouzelník Brada? Lesní vědma ho zbavila všech kouzel a za trest musí hlídat všechna Ferinova borůvčí, aby mu na borůvky nechodili zajíci. A tak žijí na hradě Frichtejně všichni spokojeně, dokonce i Brada, který poznal, že sloužit zlému pánovi se nevyplácí. Konec pohádky o trpaslíku Ferinovi. Další dobrodružství prožije trpaslík ve druhém díle, který se jmenuje Jak se trpaslík Ferina stal egyptským faraonem.